Birthday. Hi guys, I have to share it with you. Today is the first day when I tried skimboard. Dneska jsem poprvé vyzkoušel skimboard a je to taková menší deska, něco jako tohle. A hodí se to tady na písek, a kde je ještě trochu vody, a pak se sjíždí. So guys, skimboard is this desk, surfboard, or kind of small surfboard. And it works that you throw it just on the sand and where is a little bit of the water, and after you are just riding. It's fucking amazing, guys, and I want to share it with you. I hope that I'm not going to fall. We will see. Jdu to zkusit, jdu vám to ukázat, nevím, jestli nespadnu, protože dneska se musí držet oběma rukama, není úplně nejlehčí, ale jdeme na to. Takže držíme. And when you are going to run a little bit more, it's a faster, it could be longer, you can do the show weights and so on. Můžete dělat různé triky a tak dále. And guys, what to do? Just enjoy. Right now I'm fucking happy of everything. Teď jsem fakt šťastný ze všeho a zkusím vám to nahrát. Mějte se zatím pěkně, čau!